Hele, kdo to zví? Maestro. Ahoj. Nemohl jsi tam šoupnout pořádnou muziku? Třeba Henka Williams. Vyrazili dveře dřív, než jsem stihl hrát na psání. Stálo to za to, dva týdny na díře? Užíval jsem si tam. Hovno, v Einzlíku si nemůžeš užívat. To je fakt, týden na díře je... Zatracená pro... Dělal mi společnost mistr Mozart. Oni tě tam dole dovolili Grammes, jo? Byla tady a tady. Na muzice je krásný, že ti ji nemůžou vzít. Nikdo jste tak muziku necítil? Já hrál v mládí na foukací harmoniku. Přestalo mě to bavit. Tady to nemá smysl. Právě tady to má smysl. Potřebuješ to, abys nezapomněl. Nezapomněl? Abys nezapomněl, že na světě jsou místa, které nejsou z kamene. Co máš v sobě, na to nemůžou. Nedosáhnou na to. Je to jen tvoje. O čem to mluvíš? O naději. Naděje. Já ti něco povím. Naděje je nebezpečná. Z naděje můžeš svokatět. Base nemá smysl. Radši si na to zvykni. Jako Brooks.